Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 2, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Tady je to malinko nějak jinak, když si to prohlížím. Zde je číselná osa od 0 do 100 a zde jenom od 50 do 100. Proč pak? Aha, tady ta část je označena lupou, zvětšovacím sklem, takže od 50 do 100 je zde zvětšeno. Takže zde nemáme celou číselnou osu takhle velikou, protože by se nám sem prostě nevešla. Tak, jdeme pozorovat dál. Pozoruj příklady. Samé celé desítky, jako první sčítanec. 70, 80, 90. Jako druhý sčítanec. Stále stejné číslo 777. 7, 7. Takže tohle vypadá, že se zase vracíme k počítání za pomocí příkladu 10 plus nějaké jednotky. Tady by to bylo 10 plus 7, to bylo 17. Takže 70 plus 7 je 77. Tady jsme se přesvědčili. Tento příklad má výsledek 87. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. A poslední má výsledek 97. To si myslím, že chápeme, takže se podíváme tady na číselné osy. Budeme říkat příklady a vy budete rychle počítat. 70 plus 8.

60 plus 9, 69. 20 plus 3, 23. Tak to by jako rozcvička stačilo. Dodělejte tyhle příklady. No a časem se můžete podívat na druhé cvičení.